členové Benjaminu, v druhé polovině se s vámi budou postupně loučit. Tak úvodem vám představím našeho kytaristu, benžistu, Vítězslava Marka. To je Vítězslav Marek. Vám jen řekl zajímavého, možná to, co vás bude zajímat, že je to vnuk známého slavného plukovníka Josefa Marka, který bojoval v Anglii za druhé světové války jako pilot vojenský a sestřelil, představte si, za druhou světovou válku celkem asi 35 let tady. Stoupej. Z toho prej nejméně 8 přátelství, že? Tak naši přátelé, další, přepisušké odvody a jmenuje se Láďa jede lodí. Jede lodí, to lodí vyletí, vidí, co s tím hodí, zdávě Láďa. Jestli sebou hodí, tak pak někdy letí. Líba bude překvapená, že je Láďa svůj. Hlubí to pěti vláda. Na lodi je zpělá náhada. A celý kraj, to cítí, že máj. Láďa líbí překvapí, jak pak živu šude. Celý kraj, to cítí, že máj. Tady dobře kvapí a pak si usudaj. Víta jede v lodí, to lodí výletí. Tomu, co s ním chodí, ale ten zas půjí. Tak vlastní jmenou, zase se odpěvá. Když ještě si minou, jinou tak tomu dívá. Lví to přikládá. Na lodě je skvělá ráda. A celý kraj, si mi želaj, Láďa líbu vyhledá, pak si mu sudaj. A celý kraj, co si mi želaj, Láďa líbu vyhledá, pak si mu sudaj. Thank you.